Radek Nesvačil si po nevydařeném prvním kole zimního jezdeckého poháru spřežení spravil chuť na domácím závodišti. Jaké to pro vás bylo? Já jsem spokojený, koně fungovaly tak, jak měli. To, co jsem po jednom koni chtěl, tak ten kůň se lepší, byl k tomu i dobrý výsledek, takže spokojenost. Z které části soutěže máte nejlepší pocit? Já si myslím, že v globálu jakoby všechno dobře fungovalo. Koně se točili, vytahovali zadní, přední, se nebáli, chodili, kam jsem je poslal, spokojenost. Čím tedy byla dnešní účast jednodušší oproti tomu prvnímu kolu v Hradišku u Sacké? No to nebylo jednodušší, já si myslím, že to bylo obtížnostně stejný, ale trošku jsem ještě pozměnil sestavu a koně se učejí a lepší se to. První nebo druhé kolo pro vás bylo tím vydařenějším? Já si myslím, že to druhé kolo bylo lepší, že už jsem to trošku věděl, do čeho jdu. Jaké to je závodit před domácím publikem? Já to nějak neřeším, jestli domácí nebo cizí. Já jezdím, abych jezdil dobře a to publikum se snažím vypouštět. Je to pěkný, ale snažím se to vypustit z hlavy. A co říkáte na skvělou účast? Po druhé v řadě vlastně se účastnilo kategorie 4 přežít 10 soutěžících. No, je to výborný, že 10-4 je nějaká konkurence a budeme doufat, že to bude pokračovat. Jaký bude váš další závodní program? Další závodní program ještě budeme zvažovat, ale myslím si, že budeme jedno soustředění a pak letní sezóna. Jak tedy bude přesně vypadat příprava na tu letní sezonu? Já si myslím, že tak, jak pracujeme teďka, že na tu halu jsme se moc nechystali. Chystáme koně na to, na venkovní sezonu do Lizura, parkourech, maraton, práce pod sedlem a budíme snad to bude takhle fungovat tady v letě. A co je tím hlavním cílem? Hlavním cílem mistrovství Evropy v Cáchách, kvalifikace, zúčastnit se a dobře dojet. Budeme tedy držet palce, ať se vše vydaří. Děkuji.